Mars. That is more down. Down here. Asi oni vždycky vyspávají do půl. Tady jsme seděli a byli tam takový dost hluční, už trošku jako na mázu. Dva roky je to. Подивай, Ярка. Котюра. Находится. Вот. Подождем за мной.
Dobra. Zámku. A kam jde? Ale oni děti no. Ve dvou jsem byl. Součástí pohřebních obřadů bylo ukládání milodarů do hrobu. Většina běžných žárových hrobů byla vybavena jednou či dvěma keramickými nádobami, sponou nebo jinou ozdobou, nožem či přeslenem. Nejčastěji to byly osobní věci zemřelého, v některých případech nelze vyloučit, že tyto předměty byly vyrobeny přímo za účelem uložení do hrobu. Milodary nacházíme často sežehnuté žárem a záměrně zdeformované. Deformacemi souvisejícími zřejmě s posledními představami tehdejších Germánů byly nejvíce poškozeny bronzové nádoby a zbraně. Možným záměrného poškozování mohla též snaha, aby tyto předměty nebylo možné později ze země vyzvednout a znovu používat. Germánské chýče. Která byla svá dobu spojena s Natašemi v podobě bystů z hradatých Germánů
tlustým česem upraveným do takzvaného svébského uzlu. Uvnitř komory ležela i většina výzbroje. Některé před původně za... Tak jo, to jsme to sice nestihli, no. S takovým zájmem se to udělá. Ale co se dá dělat? No, nikdo nesetká. Zámek, který to prostě zničit, jo? A to byli nacisti, nebo to byli ty Dietrichštejnové? Co vás zajímá na těchto informačních tabulích? Jsou tady všechny informace.